Byl, že vám ukážu můj hlavní prostor, to je moje designová dílna, kterou nemám teď vůbec čas využívat, protože jsem furt někde na stavbách. Tady máš mi takhle jako vidět stream, no a tady je to, co potřebuje každý. Kdo chce být super zdravý, tady jsem si dělal saunu, tady jsou kamna, docela hezký. Tady pak takhle to, tady jsem si udělal cihly. Strop. No. Obklady dřevěný, mám to rád. Mám spoustu designových nápadů v hlavě, nemám vůbec čas to dělat. Musím vydělávat prachy, no, ale tak časem to bude dobrý. No a tady ryba to nepřežila a i tam nechal, ty vole. To je dobrý, ne? Jste blbci a nevylejete sudy, no. Potřebuje to taky péči, no. To se dá celý takhle zavřít. Stěna celá otevírací. Já, to bude z panelů pak časem. Takže začal jsem, podložil jsem konstrukce, vyndal jsem kytku jsem dal tamhle. Teď jsem přivázal růži, přidal prkno do váhy, tam bude okno pak velký. No a teď jdu dělat molo, tady bude molo. Tam se bude dát víc, takhle ušt. No, mám to vymyšlený, budete koukat, co umím. Proto si říkám mistr prostoru. A tady pak bude všude tráva. Zatím takhle. Jo? Sami od sebe, baby. Vibes. Jsi tu jenom ty a moje hudba, víte. Celý EP dobře dekoruje, najít tyto oka. Bejt na chvíli jinde, než by tě chtěli mít. Že jsi se mnou za sektorem, se jim nelíbí, ale mrdám. Víš, co mi můžou, stereotyp i jak boji, to či jsme tu, jsou sráto. Dneska bude vibe, genjutsu, proto mám oči podobný kure night. Terapie, ve který bude night. Co je vlastně hluboko, v pravý ruce cigareta, v tý druhý molotov. Texty, co jdou sami od sebe, baby. Tvořím lory, když nestojím před porotou. Včera poprvý mě napadlo, že bych dal McFred. No uvidíme příští rok. Teď máš před sebou EP Marigold za Mike, po koule v písních boj. Linda le se mnou někdy odkryju, co řídí mě. Ale teď bude vibe. V tuhle chvíli mám vše, co je potřebný k tomu, aby byl na chvíli přítomnej kár. Většinou není čas zastavit. Půlku života autority nasrali. Teď koukáme na videa, kde se chvástaj dick. Úspěch. O čemže je úspěch? O čemže je life? Utíká mega rychle, záleží mi, jak dorazím. Proto nezakládám umělej fire, ne. Budu přes mrtvoly, abych prorazil, ne. Opening byl základ. Je čas krycáta. Věcem, který máš ráda, na mě ráda, baby, na mě máš. Jsou jak Balenciaga. I když na sobě menší hodnota, víc dávám sen. Dávám sen. Větší hodnota v tracku než v klipu. I když je vidět, opak peru víc v klidu. Dneska je bubro, co a kam zpě. Připravený typ za Mikem. Rap game jede v hlavě už nějakou night. Tenhle beat má v sobě kus torkelství. Takže jsem na molu, tady je bordel, tady musí nějaká síť, protože to všechno padá dovnitř. Tady je molo, tady jsou natřený žebříky, spodek mole je natřený, tady jsou schody, tady jsou... Hop. A jinak to vypadá takhle zatím. Cihla, tráva, teráska. Schody, molo a molo bude ještě, už jak jsem říkal, takhle dozadu. Hustý. A proto jestli jsi v hajzlu, vítej na EP, kde nechávám plynout vibe. Jsou věci, které nevnímaj. Jsou věci, které vidíš díl, když ostatní jen jdou. Neohlížej se na vibes. Neohlížej se na teď. Neohlížej se na nic, jen prostě jdou. Jen prostě jdou. Jen prostě jdou. Jen prostě jdou, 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 jen prostě jdou.
tobě prostě. Vibes, jsi tu jenom ty a moje hudba, víte. Celý EP dobře dekoruje, najte to oka. Bejt na chvíli jinde. Vibes. EP, vibe, proč? Pocity nejdou na papír jak dřív. Stejně hlava je závislá tvořit melodie. Melodii si musíš chápat vše, stačí když tančíš. Nežije ten, kdo se bolestí nepolije. Nebolí mě, ve mě napíšu bez dov. Nevolej, nejsem ready na to zvedat phone. Tváře na zdi chtějí jít se mnou. Kdo z nich zná můj plán? Na. Jestli je prázdno, to je čas jít solo. A nebo lidi jako já brzo odchází. Víš, mám šílenství v mý story. Nejsem všechno, jak bys chtěl, ty nepatří slovo sorry. Tam, kde má bejt, nech bejt. Je čas jít solo. Nebo mi záleží na tom tak moc udržet zácnou věc, dokud nebude prázdno. Chce to čas, spíš myšlenkám stop. Když je to silnější, jak já zvažuju Xanax. Nevyřešilo by to nic, bych si ustlal v tom. Je to kouzlo prožít dvě emoce naraz. Bojuj, měň sebe, nebo ser to. Strach, že jedný osobě upírám karat. Je zarytá věc, když prej dávám top. Nechci ubližovat těm, že je mnou milovaná. Na. Sebe na netaň, proto nebudu řešit, kdo komu zas vchyt.
a že na streetu mají pejt všichni hard. Je to kolektivní schýza, chytaj se do toho masy, nezazlívej frajerovi, že chce lítat a že si jde pro top časy. Vysvětli mi, proč jsem nikdy neměl problém, vysvětli mi, proč ty ho máš furt. V době, kdy jsem začal chodit mezi lidi, moje lidi zpívali venku i klidně celou noc. Já se cítím jak podnikaj Tyson, proto vím, jak řešit hrot. Nebavilo by mě lovit lidi jako kancer, za Mikem doma no rolim fantor, dám trik. Připravený, nemůžu čekat na nic, je dost možný, že mi zbývá rok. Vydávám ne jak na běžícím páse, stojí to love, proto není hned krok. Proto není hned track, proto ještě není album. Netlačím na to, píšu přirozeně text a ne, vždycky čas na to najdu. Asi vytlačím hlas trochu veš, aby pochopili, jdu dát play, ne stop. Dělám vibe, do toho zabitej, nebudu teď definovat, na čem jede moje město. V mý hlavě melodie pestov, zatímco ostatní jsou cheese. Na sílu gangstři, nalej mi Jacky, plus jukebox, pojď. Beru tě na výlet mimo schýzu, za sektorem vidíš, kdo dělá top. Píšu o čem chci, neco pouštěj, všichni originalita, Katali, Hattori, Hanzo. Na YouTube měli hype, asi začít nám jít dost. Jsi zvyklý na vibe, co dělá každý tady, yeah. Co patří do rapu, musí pět, když to není tvrdý, je to pop. Co když netlačím na pilu jako bej, co se stane, když budu Vankok, Vincent Vega, Vantor. Až budu starý, chci být jako Wolf, řešit průsery s klidnou hlavou, ukázat mladým přístup, prostě jak von. Jinak mám hodně věcí v píči, ale snad neposerou Acolyte ze světa Star Wars, točej mrtky. Jestli jim došly nápady, tak ať mi zavolaj. Bude chyda, obsadím bratra do role Darth Bane'a, Randall. Vysílat budem jenom na Hero Hero, aby viděl, jak nedala dohromady ani banka. No a pak bude dobře, teď je to jediný, co chceme. Vydělat tolik, abych si koupil čas, ne furt hard počítat drobný jak dement, ale ne za cenu sebe. Z nich začíná mít dost. Zvědavej, o čem bude život, až přestanem myslet na love. Víc molikat, strávit a zase ty zprávy vypustit ven. S koloběhem, jak hovno, aha. Každý den je tak, každý den je tak. Jsme tu, peřstačko moje. Zdravíme Čechy i Prahu, nezradu, ale z opaku svýho. Udělej prostor a nemluv o rapu. Víte píču, co je ve mně, co jak provedu a rana cestu. Je to čistě na mě, proto zpívám baby. Na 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 na. Je. Teď žádný rozhovory odmítnu ornelu. Chci bydlet ve studiu a mít half a time. To manifestuju, není moc torkelu. Až budu spoko, otevřu lahev, bude fajn. Proto zpívám. Na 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 na. Proč lidi mrdalo, že mi je do zpěvu? Že prý to znamená, že mám v životě málo bordelu. Tak jsem se smál. Neví, že umírá máma, umírala máma, baby. A tak jsem zpíval na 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 na. Když jsme to porazili, dal na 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 na. Když jsem zlomil srdce, mě i jí mají vědět, že bolest v lidech nevidíš, byl v klíči. Stejně zpíval nána, když je to v hajzlu, zpívám si. Na na na, na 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 na. Na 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 na. Na na na. Když jsem v hajzlu, zpívám nána. Na na na. Na na na. Na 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 na. Frér dělal ramena, děti byly v rohu i těch pět let. Jsem byl sám sebou, nevzal si životy, když se mi chtělo k Bohu. Čáve nemělo sílu, parazita si mou. A tak jsem zpíval na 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 na.
před 5 lety odešla nahoru dáma. Bylo těžký fungovat, pro mě další rána. Nebyl čas na smutek, tak zbýval nána. Když to nejde ovlivnit, zbývám si na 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 na. Neporovnávej mě a sebe, víš píču co jsem. Vidíš mě a sociálního nebo můj smí. Pro věci co jsou hluboko, zpívám jednu píseň. A pro hudbu mám přístup jak Bruce Lee. Na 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 na. Hey, it's me. I hope you're doing really good. Call me sometime, okay? But I still think about you a lot. Do you think about me? Don't be so shy. Těžce prcám na tuhle dobu, kde to vypadá, že slovo láska je tabu. Prcám na to, že projevovat city je slabost. Jebat, klidně strávím hodiny tím, že budu lidem popisovat tvou tvář. Dobře vím, jaký jsou polibky tmy a že mi srdce napovídá, že si krev mýho těla, oheň, který hoří v nás, bych nerozdělal sám. Je čas, abych si dny s tebou užíval. Znáš moc, vím, že mě znáš, nikdy nevnímám. Občas zapomínám, že jsi mou součástí. I kdyby byla bída, byla by víra, že jsme v tom dva. Fakt někdy nestačí slova, co znamenáš formy. Klidně strávím hodiny tím, že budu lidem popisovat tvou tvář. Spojíme srdce, když spojíme rty. Na chvíli je fuk, že si umíme jiný svět přát. Není to se mnou lehký, kdyby bylo, nebyl bych předtím tolik let sám. Párkrát to rozsek s ladies, byla z první komu na 2 roky dal víc než kár. Déšť, jsme mokrý, máš se o koho opřít, má lásko. Po boku bocní, kvůli tobě budu střílet ostrý, má lásko. Nesmím to rozbít, ve světě bez citu máme vibe oldies. A mám zprávu pro street, fakt na only F-ku nenajdu štěstí. A kolikrát stál se mi sen o tom, jak sama. Spíš a svět kolem tě objímá, jak stín. Chtěl bych tě vzít někam dál, kde není čas. Bej bez povinností. Vibe, že si osud nepře, abych byl s ním. Někdy máme vibe, že to tak nepůjde dál. Vzpomínám na první úsměv desertu. Při pohledu tolik nevyřčených slov. Naučil jsem tě bejt tady a teď. Naučila jsi mě věci dotahovat. Kdyby ne navždy teď, objímám tě. Víme věci, přes který nejde pokračovat. Baby, jsme tady a teď. Odhodlaný se podporovat. Prsty na hrudi, vnímám tvůj dech, si ho tlám. Do smrti pamatovat. Já klidně strápím hodiny tím, že budu lidem popisovat tvou tvář. Nemám vibe jako většina zíke. Jsou šťastný,
jako žena fotka. Moje věc na nefake, zmrde šílenství je. Kdykoliv budeš ti typí, tady bude k dispozici vibes, věci sahaj dál. Chci žít nejlíp jak umím a názory kurev. Můžu jebat ti do huby, když nejsi já. Můžu jebat ti do huby, když nechápeš vibes. Na poli hudby si dělám co chci. Zatím co chci, zatím co chci. Zatím co chci, dělám. Zatím co chci, od života co chci. Kempit ve studiu a mít half a tank. Vylej se jak smrt, milovat svou pek. Vydělat na životy, ať není v čem byl kar. Ať už není v čem byl. Ať už není v čem ty rost. Ať už není v čem byl. Ať už není tam te dřív. Ať už není v čem byl. Ať už není vše jak dřív. Stává repapírom, tábora papad, da da da. Vím dlouho. Dokud si nebudu věřit, nebude mít smysl nic. Kdo z nich ví, co ve mně? Vím dlouho. Dokud si nebudu věřit, nebude mít smysl nic. Kdo z nich ví, co ve mně? Co ve mně? Burgery. Oheň. První zapálení na grilu. Vojťák, bazén, molo, bar, lehátka. Tohle bude na dřezu, to udělám teď. Jasně. To tady musí teď rozhořet nejdřív, to máme čas. Tady máme stoleček na jídlo. Tady je sezení a tady se hraje u děti. A tady je vodní dráha a můžeme pouštět loďky. Hamburgeru. To mohlo být dobrý, ne? Co myslíš ty? Já si to nebudu dál, ten nemám rád jumper. Ne? Jo, jo, to bude skvělý. Mhm, děkuju. První oheň v grilu. A tady bude nová tráva. A kolik z nich má před zrcadlem svou vlastní tvář. A proto na jejich názory kvalitně strach. Pretýry jaká týka v čatu džan nesou mi kama. Kama flanče jste živel úžar prema me a bába. Me kama v úžar prema. Me kama úžar prema. Úžár prema, úžár prema. Kolik z nich ví, co za sebou má, viděj jen smích. Kolik z nich ví, kdo co za sebou má, viděj jen smích. Neviděj svět očima jako já, pro ně neexistuje plán. Zlomil se dřív, než začal dyk, nikdy se nevrátím tam. Tak to taky nejhorší. Dobře.
Tady je bazén a podlaha. A tamhle v tom stanu spí Vojťák.